Margitko! Tak to dělali naši dědové. Ano, ano, tak to začínalo vždycky. Ráno bylo vždycky pod kampre, zázvorového. A dneska nemám, máme lečiště, dali jsme si a tak to začínalo. A ta mašina je vaša, po vaši? Ano, to je moje, to je, dneska ta technika je moja. Ale nebylo to moje odjaždě, ale já jsem to tak snažil pozhánat. No a tak to spravíme takovou ukážku krásnou. Nádherné. Pak si povykládáme, až to skončí. Děkuju.
chlopi. Naši dedovie by tam robili. A potom ešte aj robia z toho tú rážnovicu. Teda to také liečivé. Taký starý takto. Tady kontroluje Vladko, nebo co? Áno, áno, kontroluje, či Vlada prevádza v poriadku, ako je to úplne vynikajúce. Počasie nám vyšlo, takže... Áno, vyšlo. No, vyšlo. Na poslednú chvíľu sa to umudrilo, takže mohli sme ukázať ľudom, ako sa to mláti po staru. Tak to natočit, neutěkáš.
Tak děvčata, jak to vypadá? Pamatujete to, pamatujete to? Já, ano. Já jsem se napřerezávala s někým na mašině. Celé léto jako studentka v Príplevách jsme bývali a večer jsme chodili na zábavy, to bylo najlepší. Tešili jsme se. Ano, od mašiny na zábavy. Ano, přesně tak. Podívali jsme do rána. A potom ta zábava vypadala jak? Tancovali jsme do rána. Do rána, do čtvrtej. Ženy šli dojít do maštál a my jsme šli z muziky. Tak to bývalo. Tak to bývalo. Na tej vaše straně. To byly krásné časy. Ďakujem. Normálo. A děvčata, jakou máte vzpomínku vy na tuto na slavnost? Krásnou, až na počasí. Ne, já myslím jako na tu do minulosti. Do minulosti. Minulosti, zažili? Já jsem jako dieta, ještě mladé dievča jsem byla, ale pamätám si, že ještě aj so svojím otcom jsem chodila odoberat hrskové obilie a dávala do snopkov a s mamou jsme potom uvezovali snopky a dávali do mandlíkov a to potom bývalo do krížov, sa to rátalo do krížov. Takže máme tak. A takto sa to mlátilo. A my sme povačili, boli príprava. A vy aké máte? A my sme len ako deti okolo mláťačky behali a dospelí sa báli, že sa nám niečo stane a odháňali nás a my sme skrátka stále sa tam vracali a mali sme z toho dobrý pocit a teraz si na to spomínam. Tak ďakujem vám, ďakujem vám. Ste šikovné, devčatá, musím vás pochváliť. To je velmi šikovné, komunikativní, zpíváte dobře, aj vykuáráte dobře, jste pamětnice. Toto je co za šohaj? Vy jste dokumentarista jejich? Ne, ne, no, jsme taky kamarádi. Kamarádi? A on je s kama je. Jste galán? To má byl první družba. První družba. A také z té dědiny? Co? Také z té dědiny? Od vás? Odťato. On je odťato. On je odťato. A jak jste se vůbec senka dostali na tuto stranu? Jak jste se dostali na to? Na do vás senka pozval? Na základě koseckých festivalů, co bývají, jsme se spoznali s terajšími kostami některými. Milanem? Milanom, s Pastuchom, to je organizátor, takže ti nás pozývali na takéto akcie kosecké. Tak dobré, já vám děkuju a blahopřeju. Vítaj, nezlob sa na mňa, no ale tak... Dobre, tak ale čiže prozrať, ktoré je tej dediny si, no. Ja som tu z Ľubine. Primo z Ľubiny. Áno. Ďakujem, to musí byť ako záznam, rozumíš? To musíme to mieť presne. Kopaničar. Áno, kopaničar, si jasný kopaničar. Šedivý si, ja kopaničar. Jo, ďakujem. A vy ste neboli ani Príplevách, ale už mohy máte biele. Mohy mám biele. Už sa chytá Príplevách, hej to. Thank you.